na obranu, ale i přesto si domácí šance vytvořili. Po hezkém průkesu byl hned se však poslal pozdrav mateřskému klubu do Moskvy. Když útočník CSKA spálil v úplném závěru i tuto příležitost, tak bylo rozhodnuto. Česko-Litva 0-1. V zápase potkali dvě největší legendy českého hokeje. Jaromír Jágr a Dominik Hašek na bruslích nestárnou a stali se idoly v ruské lize. Ta startuje na ledě i na stanici Nova Sport právě. Vítrko. Jágr začíná v Rusku už třetí sezónu, Hašek je v KHL nováček. Po českém titulu chce i ten ruský. Na oba Čechy čekali před stadiony celé léto davy fanoušků. Dvěma šampionům z Nagana je dohromady už 83 let. Poprvé proti sobě nastoupili ještě před revolucí. Mají za sebou přes 30 duelů z NHL a v sobotu se to rozdají znovu. Jágr dal Haškovi zatím 15. Ahoj. Já čistou chrašo.